Máte hitů, víte to, počítáte to? Jakože kolik jsme dohromady nahráli písniček? Ježiš, to bude tak kolem 60. Máme 4 CDčka, takže tak 60 písniček by. Co pecka, to hit prostě, to jasný. Mimochodem, hej, probíhá soutěž Miss Mokré tričko, trošku se nám to vymklo. Musím říct, že ty elastáky na tělo jsou příjemný. Tohle byla světová premiéra, váš pocit. Poprvé teď venku. My jsme byli trošku nervózní, že nám tady předtím říkali, no budete mokrý holky, budete mokrý, ne, máme mikrofony, ale jakože nakonec teda pohoda, už jsme si to. Možná bych se zula, protože ty boty za chvíli už jako spíš budou takový čvachtačky, než jako. My jsme zvědaví, jak se připravíme s vlasama na další vstup, takže. Holky, vlasy já už asi neřeším, možná já Petr taky ne. Ne. Ale to drží dobře, drží dobře. Ale, co nás když ještě máš čeká? Dobrý gel. Co nás ještě čeká? Ještě naše další písnička, to je Stars. Ta je z toho našeho nejnovějšího CDčka a doufám, že se bude líbit, ale už to není úplně nejnovější pecka jako tahle letní. Holky, možná naše diváky, hlavně to pánské publikum, určitě zajímá, jestli půjdete do plavek, protože já vím, že ty tady plavečky po tím ti prosvítají. Kdo bude tady, tak my po škole jedeme zpátky se
být v plavkách, ale jako tady stýkat se nebudem. A to je výzva. To je výzva. Tak jo, holky, děkujeme, že jste tady s námi. Dneska ještě Five Angels, myslím si, že jednou 100%, je to tak? Five Angels k tomu Lake Malawi, tobogány, plavání, hele, my smoky, tyčko, saunování, já to sem dám. A hlavně asi mrznutí, protože já si myslím, že teďko, wow, a to je ale hru.